Tak nás zdar u další části naší série z Alien Isolation a podíváme se, kam se dneska dostaneme. Mimochodem, doufám, že tahle ta část nebude celá jenom o tom, jak tady unikám před vetřelcem. No vlastně, o tom je celá hra, ale já myslím, abych se vůbec někam dostal a podobně. O to je důležitý taky. Takže jenom moment, já si tady musím trošku předělat klávesnici, protože nejsem vůbec připravený tady natáčet. Jasně. Počkat, Alien. Aha, tak se nejdřív schovám a jenom se to tady to. Jo, chviličku. Dobrý, jdeme na to. Co pak máme udělat? Najít lékárničku. My jsme ji totiž furt ještě nenašli. Jak je to dlouho, co jsme nenašli lékárničku pro Taylorovou, která ji potřebuje už asi 2 hodiny? Nevím. Tak, jdeme na to. No. Tohle z toho místo je to divný. Tady by asi nešla ladička, co? Ne, to... Aha, tak to nejde asi vůbec, protože je tady jenom kontrolka a není tam vůbec nic, čím by to šlo otevřít. Takže odpad, světlice. Já mám všechno plný, jo, tak to bych to měl něco vylepšit. Počkej, kde je Alien? No ten Alien je všude, to jo, ale... Jaký fakt. Čekat, omračovací obušek. Jo, to bude zřejmě dobrý, ale ne na vetřelce. Já jsem to na vetřelce zkoušel mimo záznam, jenom jestli to funguje, jestli ho tím aspoň na chvilku zmátnu a... Úplně k ničemu. Stejně mě probodnul, o co jsem jako rád dělal, i když on spíš mě rád sežere tou druhou držkou, co má v puse, to jo, ale když jsem k tomu vetřelci zády, tak mě probodne, no. No, to je jasný. Takže vyrobíme lékárnu, ať se trošku zbavíme těch součástek, stejně ji potřebuju. Zatím ještě ne, ale potom to přijde. EMP, já ani nevím, co to je, počkat. Detonuje při dopadu a vypustí elektromagnetický puls, který dočasně vypne neprůmyslové cinetiky. Můžeš ji umístit tak, aby si odpálil, když je nepřítel na blízku. Aha, dočasně vypne neprůmyslové cinetiky. Jo, takhle, takže... To se háže, dobře, no tady se to háže hodně. Pak ještě kouřovou bombu taky uděláme, nebo trubicovou, taky ne. Můžeme jenom už... vlastně už můžeme jenom tohle. Jo, kouřová bomba, ale já v tom kouři pak nejsem vidět, což je dobrý. Ještě jednu radši. Taky pro odlákání, jasně. Všechno se hodí. Tak, ještě jednu. Cokoliv toho mám. Ne, už to nebudu vyrábět. Už toho mám až. Takže jdeme na to. Tady nevím, jestli je nějaká šachta, kterou by on prolezl, ale zřejmě jo. Tady je vlastně ventilačka jedna pro mě, ale jestli je funkční, to asi ne. Aha. Není. Tady nesvítí vlastně ta, jakože to je... Jakože to má nějakou energii, tak zkusíme jít sem, tady je třeba kontrolka, moment, revolver si připravíme, tak, oj. Jsou tady nějaký skřínky, tady jedna, no ale ty jsou malý, tady v té skřínce mě uvidí, no pokud vlastně, co to pípá? No se mi zdálo? Nevím. No v tady té skřínce, tady mě vždycky viděl, ale to se mi moc nechce schovávat právě. No mě viděli v té velký, to jo, ale ne tak často jako v té menší. Tak, co je toto? Já se bojím, aby mě neviděl ten vetřelec skrz to sklo, ale on je v nějaký té šachtě, tak je to dobrý. Aby mě neviděl přes to sklo? Tam to otevřít nejde, to víme. Ale tady taky nevíme, jestli jdou otevřít. Aha, tam je kontrolka. Tak to pak jo, tak to nejdou otevřít ani jedny dveře. Ty boho, on jde sem. No, počkej. Ne! Rychle! On jde sem! Nejde. No a vypadalo to, tak on šel směrem sem. Tak počkat, co je vůbec tohleto? To bude asi... Nějak něco... Vypadá to, že to bude asi něco k tomuhle. Nevím vůbec, co to spustí. Vůbec. Já potřeba by odešel trošku. Ty jo, on jde tou šachtou, takže on už prolez sem. Takže on je tady teďka. Jasně. Už to zase vidím, jak... No, dobrý, hele. Už to zase vidím, jak celá část bude jenom o tom, jak se já schovám tady před vetřelcem. Tak počkat, jdeme do toho terminálu, ať se taky někam dostaneme už. Tak. Už vím co s tím, takže já bych musel najít tohle, protože tady to všude je a tady to chybí. Takže bych musel najít nějaký ten chladící systém, nebo vlastně to, co je důležitý a to, co se hlavně aktivuje.
A kdybych věděl, kde to vzít, tak by to bylo jednoduchý. A právě jak to asi udělám, když tady jsou dveře za... zamčený, tady jsou zrovna odemčený. Tak je to tím chladícím systémem. To nevím teda. Je to možný, ale předtím to světýlko bylo červený, to vím. Tak to bude vlastně tím systémem chladícím. Takže co tam vůbec je, než tam půjdeme, tak se podíváme. Hele, to je ono, tamhle to je prostřed. Já to přiblížím. Jo, vypadá to, že je to ono, no. Vypadá to podezřele. Ty vo. Dělej. Zase tady, krucinál. Teď zase ne, to je zase furt doblbá, no. Takže, jo, to bude určitě ono. Tak tam zkusíme jít. Škoda, že tu bombu nemůžu hodit třeba do té větračky, aby zůstal tam prostě, protože on si bude říkat, co to je, kde se to tu vzalo a podobně. Jop, to je jaký možný. Tak, kde pak to je? A, jo hele, to je ono. A ještě něco, čeká, že bych je vybral. No, oni už jsou asi stejně vybraný, že jo. Když jsou teda v tom igelitu, tak už jsou rovnou vybraný. Tak to pak jo. Ty jo, mě uvidí skrz to sklo. Ne, on je nahoře. Ale teď možná půjde dolů, je blízko teda. Blízko nade mnou. 12 metrů, syčák jeden, já mu dám. Já mu ukážu. No, vydá, je zase pryč. 50 metrů, tak hezky vypadni. Jako vždycky. Jako vždycky. Počkej. No, 53 metrů. Takže jdeme to tam dát. No tak asi ne, protože on se vrací. Sice pomalu, ale vrací. Tyve, jestli bude dolů, tak to já nevím, co s tím udělám. Ne, je nahoře. Tady je totiž větračka jenom jedna. A ta je přímo tadle. A tam ostatní jiný větračky tady nejsou. Jako jeden východ tady. Takže tam by třeba nemohl vylíst, no. Nevím, nejsem si tak jistý. Nejsem si úplně jistý. Tak, výborně, už je zase pryč. Takhle se mi to líbí, hodnej vetřelec. Tak, jdeme toto sem dát. Tak. Otevřel ty dveře. Tak, zelená rozsvíce. Tak, výborně, funguje to. I když by mě teda nenapadlo, že chladící systém může otevřít dveře, to by mě teda fakt nenapadlo. Ani nevím, jako, jestli by to šlo. No, možná, no. Jestli by to otevřelo dveře, to je nějaký divný. To jsem totiž ještě nikdy neviděl, jinak bych se tomu nedivil. Jako teď. No. Všechno plný. Ježíš Maria Amanda, to si nemůžeš nacpat kapsy plný. No, ty už vlastně stejně máš, ale já myslím jako baťoch. Co pak je tady, kromě té přemostěvačky? Tak co tu mám dělat, na co jsem sem šel? Musím asi tu přemostěvačku. Jo, ne asi, určitě, protože tam je jedna ventilačka, do které můžu jít, ale ta je právě zablokovaná, není tam energie, takže přes přemostěvačku. Aha, ale přístup. Aha, takže budu muset uvolnit čištění vzduchu. Ne! Amanda! Počkej. Tak, tohle jsem chtěl, přístup ventilací. There's a Dr. Lingard, senior medical officer. Should be able to find out where they're keeping everything in her office. Good luck, Ripley. Hurry if you can. Takže prozkoumej Lingardovu kancelář. Teď bych si to radši šel uložit. Pokud by mě teda neprobodnul ze zadu během toho, co si to budu ukládat, protože přece jenom uložit hned během vteřiny se to nedá. Trvá to asi 5 vteřin, než to bude. Tak. No ale ono i těch 5 vteřin je docela hodně tady, protože nikdy nevím, co můžu čekat. Nikdy. I když je daleko, ale on je hned rychlej. Sice chodí po dvou, to jo, ale po 4 běhá jako pes, no. Tak trochu. Až na to, že má moc velkou hlavu a ta jeho hlava to brzdí, takže to zase tak rychlej není. Protože má velkou hlavu a ta hlava právě něco váží. No jo. Tak, šplhat. Výborně, už to bude. Slyším toho vetřelce tam, doufám, že není pode mnou. No, začínám mít takovýhle
Ježišmarja. Takovýhle divný pocit, jako by byl pode mnou normálně. Já se ani podívat nemůžu vlastně skrz ten žebřík. Hmm. Takhle se taky nemůžu moc podívat, ruší to tady signál. Ale stejně to nevidět, no. Trošku teda. A jejda. Co to je? No alien, kdo jiný? Ale kde je? Tam? Aha, tak to asi bude blízko, no moc se mi dolů nechce. To už jsme poznali. Když je tam on, tak se mi tam moc nechce. Ten rošťák, no ale teďka jde úplně mimo. No vidia, tady jsem byl přece. Tohle to je, vypadá jako to místo, kde jsem zjistil ty informace. Jak se jmenoval, Morleyho pokoj, nebo co to bylo? Pokoj? Hm. Vlastně ta místnost. Vypadá to, že alien jde sem, ale já bych se tady mohl schovat do skřínky. Čekat. Hmm. Teďka bude určitě tam, jasně, já jsem to věděl, takže to nebude vůbec lehký, když je tady ten vetřelec a tady žádný šachty nejsou. Včetně té šachty, ze který jsem vylezl já, ale do té šachty on nechodí tam, kam jdu já. Jenom když mě uvidí, tak mě vytáhne za nohy a jo. To jo. Takhle jde zase pryč. Ne, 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 teď se to zrovna vrací. Hergot, kde je? Že by byl v šachtě, no to asi ne. Možný to je, ale... Já jen tak všemu nevěřím. Kde pak to vůbec je? Doleva. A teď vlevo nic nevede, ne? No. Teď tam nic není. Tak co mi to tady říkaj? Doleva, teď tu nic není, hele. A nebo to je až... No, je to ukazuje přesně sem. Ta mapa není úplně přesná. V té mapě jsem se taky hluboce zklamal. Jejda, slyším vetřelce a přitom tu není. Mám jsou takový divný pocity, já bych šel radši vybrat tu mrtvolu, ale já... Tady furt něco slyším. Ty boho, rychle! Dělej, dělej! Půjde sem! Já totiž nevím, kolik je tady těch průlezů. Kolik je tady místností, kolik dveří, hlavně dveří, kolik je tu. Tak, teď už to opustíme, protože on čel sice napravo a nevím, jak je to tam velký. Takže mu tam hodíme jednu... bombu, to jo, ale kterou právě. Těch bomb je tady dost. Sonickou? Ta vlastně přivolává nějaký, ta dělá nějaký ty zvuky a to by alespoň na pár minut zabavilo. To bychom mohli zkusit. Takže jdu na to, přemýšlím kam mu to hodím, asi dozadu, viď? No to je jasný, ale jestli to vůbec, já nevím jestli mám jít doprava nebo doleva. Tak nevím na jakou stranu to mám hodit. Tak asi bych mu to hodil sem. Ne, to asi ne. To nebylo dobrý, vůbec ne. Hmm. Dělej, schovej se. Rucinál. No, je tam, ale tak... Ty bo, že by šel sem? Ne. Ne. Zadržet dech. Až se mi to objeví. Zadržet dech. Ne! Teď jsem zadržel dech! Tak, jsme tady znova a zkusil bych to udělat... No, potřebuji, aby šel právě doprava, do těch dveří. Tam bych mu hodil tu bombu a tam by zrovna ho to aspoň na chvilku zabavilo a to by přesně byla moje šance. I když nevím, co by se stalo, kdybych šel do těch prostředních dveří, jestli by tam vůbec bylo do čeho se schovat, jestli by tam byla skřínka nebo něco. No, zkusit to můžu. Dobře, no. Takže, ale první vlastně sonickou bombu. Ta ho přiláká hned, ale ten kouř ne, protože kouř je jenom kouř a když ho nevidí, tak tohoto nepřiláká zase. Teďka je úplně pryč, takže to je moje šance. I když nevím, na jakou stranu šel, vhodný by bylo, kdyby šel doprava. Tam bohužel chodí jenom málo. Tak, hodíme to tam.
Výborně, utíkáme pryč. Ty, on je zrovna nalevo, nebo... Ne. Ne, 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 dobrý. Je to ta kancelář, do který mám jít, ani nevím. Já prostě běhám. Počkat, podíváme se na mapu. No hele, já jsem to přesně trefil, ani jsem se nedíval na mapu. Protože to aktualizovaný nebylo a přesně jsem to trefil. To ukazuje teda na terminál, jo. A tady to je co? Přemostěvačka? Asi ano. Takže je to ono. Tak, prozkoumej kliniku. Mhm. No jo, ale tak když je tady alien a kdyby ty dveře šly zavřít, kdyby tam byl ten čudlík, kterým by to šlo. No, to nejde, no. Tak, ale nemám ho vůbec na tom detektoru, což je dobrý. Což je úplně to nejlepší. Co se mi náhodou může stát. Skřínka 324, kód 1212. Hlášení nějaký, nebo... Aha, cutscéna. This is Lingard, senior medical officer at Sevastopol Station. I want to state... For the record. I have been placed under duress with regards to the compromise patient zero. And Ransom, Seegson's head of operations, he made certain threats for my career and my certification. I want that on record. God. That woman needed help. I didn't know what type of parasite she had encountered, but it had planted something inside her. I am so sorry. I had no way of knowing what would happen. Dobře. Tak to jo, cutscénu v tom terminálu jsem sice nečekal, protože tenhle ty počítače jsou přece jenom starý a nečekal jsem, že vůbec... Jo, že tam vůbec nějak takhle kamera bude a najednou by to vyšlo a tohle to. Tak dobře, tak to bude s Alienem, jestli půjde blíž, no tak... Aha, což jde blíž? No, takže... 30 metrů... No a, tak to se mi nevyplatilo. Ten detektor není zas tak úplně přesný, tam bylo 20 metrů a on se objeví přímo přede mnou, což bylo 10 metrů. Ten detektor není úplně přesný. No viděli jste to. Psali tam 25 metrů a tohle není 25 metrů k tomu alienovi, k těm dveřím tady. To je nějaký divný. No jo, teďka už mě asi uvidí v té skřínce, protože už se v ní schovávám pod druhý. Po tu dobu, co je on tady. Ne. Teda, Amondo, ty máš takový štěstí už. On normálně čmuchal jak pes. Jo. Asi tak, no. Dobrý. To byla teda klika, ale po třetí už bych se do té skřínky před ním neschoval. To už by mě tam nejspíš viděl, to už bych šel radši do tady. Tak. Jak je daleko? 80 metrů, nemáme ho ani na radaru, tak je to dobrý. Tak a co teď? Prolej operační sál, najdi lékárničku. A zase to někde musí být zrovna tam, kde to nemám aktualizovaný. Výborně. Takže naší cestou by to bylo asi... Tyjo, mám jít... Jak mám jít? Prostředkem nebo po chodbě? On chodí pořád po té chodbě, no, takže... Ale nevím, jestli by to prostředku šlo. Tady je žebřík, to si teda nevím. To bylo v nějaký ventilačce určitě. No jo, ale to je daleko. A nebo že bych to udělal takhle. Tudy. A šel bych do té ventilačky, no, i když... To by zase trvalo stejně, než bych došel sem. To tak na stejnou. Vyjde to úplně stejně. Tady jde o to, za jak dlouho právě. O to tady jde. No vidíte, on se vrací, nebo ne? Je tady no. Takže já si mezi tím udělám chronickou bombu, no i když já ji vlastně držím v ruce celou dobu. Ježišmarja kruvy. No jo, tak těch sonických bomb je tady dost. Zábleskový granát, to ne. Kouřová bomba. No. Tak dobře, zkusíme, pak ji tam hodím. Hodil bych tam nejradši dvě bomby vlastně, aby ho to dobře zmátlo, až tam půjde. Kouřovou bombu a pak sonickou. Jop. Tak to zkusíme. Dobře, kde pak on je?
A ventilačkou jde, no sakra, to jsem přesně potřeboval, i když ta ventilačka je hned tady, no tak to taky není dobrý, ale... No jo, no. Takže nebudu dupat. Nebudu. Ne! Ať sem nejde. No, ono to taky jinudy nejde, ale ať nejde tudy, prosím, ne! Jdu si dál. Běž pryč. Koukej zmizet. Furt stojí, furt neví co by. Jsi vůbec tady? Tady jsem byl přece. Jo. Jasně, že byl. Tak jo. Jen abych se stihnul schovat potom do té skřínky, bez toho aniž bych utíkal, což se teda asi nestane. Protože jakmile utíkám, tak on začne sprintovat ještě víc, než jsme ho viděli, jak sprintuje. Ano, až tak dokonce. To se nevyplatí sprintovat tady v té hře. To si fakt ne. Někdy ano, ale... Krucinál. Ty voho. Já na to kašlu, hodím mu to tam. Tak. Co to aspoň na chvilku zabaví. Mně jde o to, aby tam zůstal v té místnosti aspoň chvilku, než se já schovám. Teď si říkám kudy. No. Mám se tady vůbec za něco... Safe, hele. To není safe. Už to tak vypadalo. No. Tak trošku jako safe. Takže tudy ne, to jsem sem šel zbytečně, ale on je daleko, aspoň nějaká výhoda je. Aspoň, že je daleko, no. Aspoň, že je tak. Výborně, hele, je úplně pryč. Tak, a kde pak je uložená pozice? Fakt bych si to rád uložil, pokud by to šlo. Tamhle už to vidím. Tak, a je tady přístup dveřmi, potřebuju to hacknout, to doufám, že ne. To by bylo ještě nadlouho. 50 metrů, aha, to není dobrý. No, hele. Jo, on vlastně přes ty plameny nemůže a to mě ani neuvidí. Tak, rychle uložení, pokud mě nekuchne zezadu. Dělej, no. Uložení, no konečně jsme se taky někam dostali po dlouhý době. Dobrý, kam bych se schoval? Je tady vůbec za něco jo, skřínka jenom. Dobrý. Sakra, on je blízko. No dobře. Dobře. Tak už odejdi. Dobrý. Tak, co pak tady máme vůbec to? No uložení to je, ale prohledej operační sál na díl lékárničku. To jsme ještě neudělali za tu dobu. Takže asi bych tady musel použít... Co je vůbec tohle to modrý? To tam ještě nebylo, nebo jo? Vstupní kód? No počkat, teď ho znám? Já ho znám, ale Amanda ho nezná. No to snad ne, to mi neříkejte. Zjistím ho třeba v tomhle terminálu. No, 12-12, já ho znám, ale Amanda ho nezná. Krucinál. To není dobrý. To se mi nevyplatilo teda. 25-25, tak to je jiný. Počkat, tak na co jsou ty kódy 2? A jejda. Dělej. Tak 25.05, možná, že je to tenhle ten, tak já se teda modlim, aby to byl ten druhý, ten 25.25 a ne ten předchozí 12.12, který Amanda momentálně nezná. Ale my ano. Tak, kde pak je vůbec? No, 2 metry, jo. To je spíš nade mnou, ne? Co je s ním? Furt 9 metrů, jo. Je nějaký šprajclej nebo co? A teď kdyby byl normálně vedle mě. Jop. No hele, oni po mně chtějí tady ten 25.05. Tak, chtěli po mně ten druhý, no to jsem rád. Já už jsem si říkal, že se budu muset vrátit. Pro tam ten kód, kvůli tam tomu. Tak, ano, už jdeme. Operační sál, tak, tam už snad bude ta lékárnička, ne? Protože jako, už bychom ji fakt mohli najít pro tu Taylorovou, která už je možná momentálně mrtvá teda. Pokud byla třeba infikovaná nebo něco takového.
Nebo neinfikovaná, třeba postřelená, nebo tak. Kudy bych to vzal, že by... asi... tudyhle, tudyma. Ne, tam přece nic nevedlo, tak... tady si to ani nemůžu updatenout, tu mapu. Vím tady ještě něco třeba, jestli jsem něco nevynechal, včetně toho lvata, nebo, to, nebo co to je. Nemám čas si to prohlídnout. A nalevo jsou dveře, já vůbec nevím, kde je ten vetřelec, jako tady je oheň a... tak tady zřejmě ne. A jejda, je nade mnou ale. Je nade mnou. Aspoň můžu chodit. Co pak tady máme? Skřínka. Takže asi, hele, můžem to hacknout. No tak ne, hacknout ale vstupní kartu. Čekat telefony. Ne, ne, ne. Dělej! No nic, jdeme to hacknout. 28 metrů, ale byl blízko zase. Sice jsem ho neviděl, to je pravda, ale já věřím detektoru. Já věřím detektoru. Tak, tohle aspoň máme hned. Aha, tak to taky není zrovna bezpečný místo tohle, když tady vidím tu mrtvolu. Úplně celou na kusy. On jde za mnou těma dveřma, no. Co může být horšího, než aby šel za mnou? Čekaj, kde pak to vůbec je? No, teď se zaaktualizovalo trošku, ne úplně, ale... aspoň trošku, teďka přemýšlím, jakou cestou půjdu. Určitě by to nebylo tou cestou, která je kratší. Teď nevím, jestli ke mně je kratší, nebo kratší k tomu cíli. Ale asi, no hele, tady by to šlo. No už mluvím taky. Už říkám taky blbosti, co? 7 metrů, já jdu. Já jdu. Vypadá to, že sem nevleze. Teda vleze, ale ne hned. Tak, no hele, to půjde tady tím projít, tam jsou taky dveře, ale pokud, a tady aktualizovaný, sakra, já jsem se nevšiml vůbec tady toho. Je to vůbec ten alien, protože teďka to ukazuje úplně někam k té mrtvole na vozíku tam. Na količkovým křesle teda, tak, Podíváme se, jop, takže bych to vzal asi touhle s tou malou místností. Nebo taky tímhle. To záleží na tom, kterou cestou... on je zrovna tam! WTF, to ukazovalo... aha, tak to jsem mrtvej, no. To jsem mrtvej. Já si připravím kouřovou bombu, kde bych teda nějakou měl. Taky výborný. To je perfektní, no. Co může být horšího, než aby byl v jedné místnosti? To nevím teda. On je fakt tam, tomu se mi nechce věřit, teď mi ho tam neukáže, hele. O. Teď už jo, a. Ne! Já jsem mrtvej. To je nemožný tohle. Ten je hloupej. Teď už je tady. Tak. Ano, teď to obchází. Teď zase sem. Aktualizovat radši, aktualizujem. Abych měl hezky přehled, tak. Počkat, tam je jeden a... těch teček tam, a jejda. Aha, tak tohle nebyl člověk, ale běžel tak rychle, to, jakoby tou rychlostí jako vetřelec. Tyjo. O. Tak tohle už je ostrý. Vypadalo to, že je to furt jeden na ten samý vetřelec. V té době, dokud jsem ještě jednoho neviděl v té druhé místnosti. Jo, to mě úplně zarazilo. Vypadalo fakt, že tam jsou dva. To by mi fakt neudělali, doufám. To by nám doufám neudělali, tvůrci. No asi tady je skřínka, ale tady je daleko, kdyby to bylo blízko aspoň u těch dveří. Jinak bych to stihl minule. Jde zase sem, takže rychle. Není tam. Hodíme mu tam bombu. Doleva. Aha, teďka je úplně daleko. Výborně. Ale co když to přiláká toho druhýho?
že půjde sem touhletou cestou, takže to asi ne. Pak ale ten druhý je, což by... To je člověk. Aha. Dobře, dobře. Ale jestli on vystřelí po mně, tak aspoň odláká na chvilku toho vetřelce. Ten vetřelec ho aspoň na chvíli zabaví. Ten vetřelec by šel po něm totiž. To by taky docela šlo. No nic, já jdu teda tudy. Protože tudy je to kratší, samozřejmě. Taky trošku jiný. Tady už to vypadá trošku... trošku bezpečněji, i když... ne zas tak úplně. Injektor, směs B, Hele, skřínka, no výborně, to jí mám takhle blízko. To je dobrý. Sonickou bombu si radši necháme, sice bude splašený, ale to bude možná jenom v tu dobu, když já budu běhat a uslyší mě. On půjde tamhle těma dveřma, jasně, je mi to jasný. Co mě uvidí skrz to sklo? Tam je právě taky terminál. Počkej, ale už je to blízko, hele, už. Ono to bude někde tady. Hele, kárne, já se podívám, kde pak asi je. Protože on je furt u těch dveří, teď už je daleko. Je vůbec tady u té mrtvoly, no... Zkusíme se podívat. Vypadá to, že ne, počkat. Ta už ho taky měla v sobě, koukám. Ach jo, vytřeštěný zrak, teda... hrůza v očí, takhle. Hele, to je ona. Samuels, I've got the meds. Dostaň se na recepci kliniky San Cristobal. Počkat, kde pak to je? Jo, takže to bych vzal teda, radši bych si to šel zpátky uložit a potom bych to vzal třeba tudy, ale já nevím právě, jestli by to zrovna tudy šlo, já jsem tady v té chodbě vůbec nebyl. To je dobrý, pokud jsme to slyšeli my, tak ta stvůra určitě taky. To jo, to je pravda, no máš pravdu Samuelsi, počkej. Tady není vůbec nic. Tak to jo, to jsem nečekal. Tak na co ten terminál je zapnutý, když v něm nic není? Jop. Čekat, kde pak to je? No jo, ale... Jestli by to šlo někudy... Tady je právě aktualizování mapy. No, jsem s tím, dělej. Dobrý, alien tu není. Aha, tak to by asi vůbec nešlo, já mám jít sem na... To vede dál a dál, takže tady asi ne. A nebo by tady možná bylo uložení. To by se mi taky hodilo. To se hodí vždycky teda. To jestli je vůbec alien tady. 15 metrů je nade mnou, jsou tady nějaký šachty pro něj. Čeká tady něco odpad. A tak to je odpad, ten sbírám furt, že jo. Ale ne ty ostatní věci. Ty, na který narážím hodně málo, jako třeba injektor a prostě všechno, směs B. Takže teďka zpátky, já bych to vlastně mohl vzít touhletou cestou, no to je jaký pravda, ale napadá mě, že v této zrovna bude uložení té pozice. Možná, jak tam byl ten chlap. A pokud mě zabije, tak taky nepůjde dobře, no. Vypadá to, jo, už ho zabil, světlice náboj do revolveru, jenom jedna kulka, ale tak lepší než nic, já se nezlobím. Sakra, jde zase sem, no, on je nalevo teď, teda, vepředu je. 41, tak, běž dál. No? Nakonec jsem nešel, tak je nade mnou nebo co? Teď... 6 metrů, to není dobrý. To vůbec není dobrý. To není dobrý Alien Isolation. To ne. Co bude? Já se nechce moc vylejzat, tak 6 metrů, jak říkám, no. Tady je nějaký větračce. Tady, hele, to by mohl... Aha, tak to asi nebudu vylejzat z toho, protože... Ta větračka tady... No, teď už jde pryč, takhle se mi to líbí, výborně. Tady na mě číhal.
Teda ne zrovna na mě, on nevěděl, že já tady jsem, ale prostě, když tady byli lidi a jeho oběti, no tak na ně číhal tady zrovna v té místnosti. A tady taky není žádná uložená pozice. Tak, kam pak to vezmu, teďka... Jep. Teďka tam tudy. Žádná zkratka, no. Ale je daleko. Doteď byl. No vidí, on bude tamhle, jo, už to vidím. On bude tam určitě. Taky nemám se zase schovat. Skoro někdy teda. Počkat, prohledáme vůbec. Co pak má injektor? Odpad, odpad. Ten si nech, ten nechci. Odpadu je vždycky dost. Tam je člověk? Už zás? Jo, tam je člověk. No počkej, a alien, jo, za mnou. Tak ještě, že tady ta postel je, protože v tomhle tom případě, kdyby tady ta postel nebyla, tak vůbec nevím, co bych udělal. Teďka ho bude zabít ten vetřelec, už si pro něj jde. Takhle, já čekal, že poběží tudy, že ho uvidím, ale on byl zase v šachtě. Ty jeho šachty, to je hrozný. Teď nevím, jestli tudy a tudy. Spíš asi tyhle ty dveře, ty postranní doprava. Spíš tyhle ty to budou. Tak, skřínka, tu mám vždycky takhle rád. Takhle po boku. Ale tohle myslím konkrétně po boku, že je přímo takhle u boku mě. Jop, tohle jsem myslel doslova. Až moc doslova. Ty vás to není dobrý, je tady za dveřma, dělej! Tak, jsme tady, nějakým způsobem se mi to podařilo normálně bez problému a v klidu projít až sem. Takže ano, musíme prostě do té kliniky, a to jo, ale musíme otevřít dveře do toho evakuačního procesu. Tak jo, sen Kristobl teda. Dobře, ale jako tady žádný dveře... To by šlo zavřít, ale to je sice na pár vteřin to zavře, ale aspoň k něčemu je to dobrý. Třeba zavřu alienovi dveře přímo před nosem, jo, to jo. Tak výborně, máme aspoň na chvilku krytý záda, aspoň na pár vteřin. Prohledáme, ty už asi stejně budou, ne, ty nejsou prohledaný, jo. No a už je to zelený, nebo ještě ne. Každou chvilku to bude zelený, stejně jako tohle, pokud bych to zavřel. Tak, hele, už se tam blížíme pomalu. No, ještě jsem prošel taky tady přímo, tam byl ten člověk, který stál u toho stolu a koukal tam, takže toho jsem nějakým způsobem obešel, normálně takhle jsem to vzal a on šel přímo sem, protože jako já bych ho zabil, jo, ale přišlo mi to zbytečný, protože jako na co budu zabíjet lidi, když ty lidi aspoň na chvilku zabaví ten vetřelec. Ne, naopak, ten vetřelec aspoň na chvilku zabaví ty... Ne. Jako prostě to, že nepůjde hned po mně, ale po nich, prostě o to jde. Hele, nějaký průlez tady, počkej. K čemu by to bylo dobrý, já nevím, tady těch průlezů, tam je aktualizace mapy, Takže já si to pro jistotu otevřu už napřed, pokud to zůstane otevřený po celou tu dobu, abych to měl připravený takhle. Dobrý. Tam je člověk, Ten mě nevadí, lidi mi teda vůbec nevadí tady. Takže doprava, takže tudy. Jo, a svěde bych to vzal tím průlezem, jasně, mu se zavřel. To se dalo čekat, já jsem s tím počítal. Ale tak zkusil jsem to, no. Zavři! Tak, výborně. Já jako nevím, jaký má zkušenosti tady vetřelec s touhletou... s tímhletím průlezem, jestli vůbec on může jít taky dovnitř, to nevím. To se mi ještě nepodařilo zjistit. Ale... věřím, že jo, věřím, že to půjde, pokud to... bude to asi úplně stejně jako s tím... s tou ventilačkou. Bude tam pouze v případě, když mě uvidí, jak tam jdu. Samozřejmě, když mě uvidí, jak tam jdu. Jinak ne. Tak a vede to vůbec tam, kam já potřebuji jít? To bude ještě dlouhý, tyjo. To je jak ventilačka... ze Spidermana. Jasně. A tady další dveře, když na co tady mají tu lampičku tady. To světílko, já tomu říkám lampička, protože tady to tak funguje, tak trošku. To ještě dlouhý teda, tady nemůžu ani sprintovat, tady kdybych jel na skateboardu, tak by to bylo rychlejší. Mnohem rychlejší.
mnohem víc. Teď kudy jako? Tady je průles nahoru. No tak to asi ne, jako je, ale to je moc vysoko na mě. Amanda je maličká, ta má snad 1,50 m. Ne, to určitě nebude 1,50 m, protože to má hoch, který má postavu do červena. Byl vysoký asi 1,5 m. Asi tak. Tak počkat, tady je vetřelec, já ho tady slyším. Teď je v šachtě. Aha, tamhle vidím tu šachtu a tamhle jsou přímo dvě šachty. Může to být ještě horší, hele. Nějaký generátor, no já to spustím, i když nevím vůbec, co tím spustím. Ale potřebujeme nutně otevřít ty dveře pro tu kliniku. To je důležitý. Tak, knoflík. A co se vůbec stalo, to nevím. Jo, vypadá to i jo. Teď se nevím jako co to udělalo, ale vidím tady v pozadí toho androida tam, který zřejmě není aktivovaný. A nebo možná že je, ale možná že hraje, že to... A jejda. Další číhač tady. Aha, já to obejdu. Nebudu to riskovat, i kdybych to obešel. Tady takhle. I tak bych radši neriskoval, protože jsem si to neukládal ani nepamatuju. Tam už máme uložení. Jo, takže já si tam dojdu. To uvidíš teda. Tady to nemůžeme, to je zatím zamčený. Pořád tam jsou ty sliny. No a nevím, jestli se to načte, ale už tam nejsou, takže... Nevím, jestli je to tím, že to načte na blízko ty sliny, anebo jestli jsou vidět i v dálce. Možná. Nevím. Těch androidů tady bude asi víc, nebo tady zrovna není. Tak tam asi bude jenom jeden android, jenom jeden. To se ještě dá, ale dva. To už je těžký. Protože jako android tak dlouho vydrží. Počkat, měl bych si to první uložit, anebo první generátor? No radši tak ještě předtím, než něco spustím, tak radši uložit. Ne. Jasně. Nepřátelé na blízku. Ono mi to tam taky takhle hlásí. To je dobrý. Nepřítel na blízku, ale on smrdí v té šachtě. A teďka na druhé šachtě, on si to rozmyslel. Haha. Nejsem na ani jedné šachtě. Já jsem tady. Já si radši připravím... co bych si připravil? Tak asi revolver? Nevím. Jen tak. Doufám, že nevypustím teda toho androida tam. To by tady pak... To by byl maraton teda, fakt. Vetřelec a android dohromady. To je ještě horší. Ale ne, já jsem ho pustil. To jsem musel. Stálo to za to. Ne, já jsem pustil androida. Tak co, androide, vidíme se po takový době, co? No, takže teďka mě jde zmlátit, no, tak pojď. Že by rodin začal střílet už teď? On mě zatím neví. Co má za lubem, to nevím. Ale asi nic, protože tady nejsou žádný dveře otevřený. No, jenom průles. Co dělá? On se steká jako Mr. Bean. Tak trochu. Ale zase. Jako Mr. Bean, no, jak to říkám. Teda Android ten je komický. Tak jak to udělat? Tam je vetřelec a... Ne! Nech toho androide, co kdyby vetřelec si smysl na androidovi, no to asi ne. No, už ho tady slyším. Počkej, tak co mám udělat? Já nemůžu střílet. Přelaká to vetřelce. Počkat. Mě něco napadlo. Co kdyby ten vetřelec vytáhnul místo mě toho androida? Nevím. Můžu to zkusit, ale... Nevím, teď tady zase zrovna není, předtím tam ty sliny byly. Já budu dělat kravál. Dělej, pohni. No, pojď sem. Tak, hele, vytáhni androida. No. Cože? Ona nevytáhnul. Tak chápu, vím, že teda androida nevytáhne, takže já asi budu muset po něm střílet, nebo co kdybych dal třeba... To bude vetřelec dolů, tak asi jo, už nezačíná štvát pěkně, máme to uložený, tak co? Umři! Teda znič se. No, to je sice dobrý, že jsme ho zabili po takový době, ale co vetřelec? Ten nic, furt je v šachtě. Já mám obavy
o toho vetřelce a ne o něj. No aspoň něco u něj bylo, no, odpad 15. Taky zrovna ne. Co kdybych ho zastřelil v té šachtě? To by bylo co? To by nešlo. Ani za boha, to by to nešlo. Tak to jo, ale máme to vyřízený, už to můžu v klidu udělat. Doufám, že mě nekuchne zezadu ten vetřelec teď. No, on stejně nesleze z té šachty. Tak, co pak je tady? Jo. Tohle. Cčko. Co? Cčko tady není? Jo, tady. Výborně. No, tady je tma. Kdo tady zasnul? Aha. Uteč přes recepci kliniky San Cristobal. Jo, jo. Ale počka, tady je ten průlez, co kdybych to vzal přes ten průlez, protože... Tam byl vetřelec, on by mě přes ten alarm asi neslyšel, protože... já tolik nedupu. Takže já bych to zkusil tím průlezem, protože by to byla jistější cesta. Jo, hele, jde to. Tak jo, předtím to bylo zase zamklý a teďka zase naopak. To je divný. Každopádně, bezpečná cesta je toto. Tak jo. Nevím sice kam to vede, ale prostě aspoň nějaká zkratka by podla. Po dlouhý době. Už jsem úplně mimo trasu. Ale třeba to k něčemu bude dobrý, ten průlez tady. Třeba jo, třeba tak to tady máme. A nějaký technik tady něco zkoumal, ale nedoskoumal, protože tady praskají i ty světla tady pomalu. To jsem zvědavý, až vylezu. Počkat, není tam někdo náhodou? Ne, čisto, clear. Clear. Tak, kde jsme teď vůbec? Cože? To jsme si moc nepomohli teda. Já jsem... To jsme si moc nepomohli, no. Naopak, přímo. Ani energie tady není, ježišmarja. To je zlej sen. Cože? Ježíš. Aha, tak to mě nenapadlo, já jsem tam ani ty sliny neviděl. Takže znova, takže já to střihnu zase. Tak dobře, teď už to musí být. Já si to uložím radši teďka předem. A? Cože, to nejde? Počkat, to by mělo jít přece. Tak já na to kašlu. Teď už mě to snad nezabije, protože zase mě vytáhnou z té šachty. Já jsem se totiž nevšiml, že tam ta šachta je. Ani těch slin jsem se nevšiml, to už vůbec ne. No jo, no. Tak. Teďka to vezmeme dopředu, dobře. No co kdybych to vzal? Nevím. Prostě musím tady tudy. To je všechno. A další šachta. To je jasně, dobře. Takže já nesmím běhat, jakmile... Běhám, tak on přestupuje z jedné šachty do druhé. Vidíte, teďka jsem se nechyt, no. Ale jakmile běhám, tak on si stoupne do té šachty a bude na mě číhat, tak dobře. Můžu běhat, ale musím mít takový bystrý zrak, že si všimnu každý šachty, kterou uvidím. No, člověka, já bych ho nechal radši. Tak vetřelec, že jo. Zabije jeho a aspoň ho to na chvilku zdrží. Jako jo, je to hnusný, ale tak přece jenom Alien Isolation, no. Toto, tady v té šachtě mě přesně načapal. Jo jo, tak ještě že jsem... Cože? Už to máme blízko, to je docela dost velká zkratka. Jsou tady lidi. Plno lidí tady. Já je nechám radši vetřelcovi, no jasně. Čekej, tak kudy to vlastně máme jít? Ještě rovně. A co třeba sem? Tady ne, nějaká zkrátka třeba? Ne, to vede úplně někam jinam, ale tady uložená pozice. Jo, to by se mi hodilo. To si uložíme, určitě. Aspoň to pak budeme mít blíž, až mě zase zabijou.
No. Tak. No to ještě pořád hoří, jo. Jech jo. Dobře, jdeme na to. Tady je ta šachta přímo takhle před. A, aha, tak jo, on si to rozmyslel, on šel dolů, jak koukám. A zase se vrací do té šachty. Určitě ne, kvůli tomu, že mě viděl, to by mě šel zabít rovnou. Hele, on vytáhne toho člověka. A nebo, a hele, on ho tam zdržel aspoň na chvilku, tak to je dobrý. To je dobrý. Tak, počkat, kudy teď? Jo. Potom odbočíme. Teďka už se tady cítím aspoň trošičku o něco bezpečněji, protože tady je plno lidí a ten vetřel zde po nich a ne přímo po mně, takže jo, aspoň k něčemu, jo. Dobře. Tohle se to, jo, to je to... Teď jsem se předtím lek úplně hrozně. To bylo neskutečný. Co teď? Uteč. Dobře. Ale kam? Uteč sem, dobře. Tak tam budou nějaký dveře, tak to bude určitě tamtudy, i když ten oheň tady... Jop. Hele. No, tam je světlo, takže jedině sem asi. Čkej, co pak to tu máme? No asi není čas, abych tady sbíral nějaký součástky. To asi ne, to je blbý. Co? Jo, to je přemostění. Přemostěbačka akorát zavírací. Hmm, ty jo. To je pár, ale vidíte to? Připomíná mi trošku Aragorna. Pán prstenů samozřejmě. Trošku jenom mi ho připomněl. Tak. Hmm, to je záznamník, pojivo a hele. Ale já nevím jako co s tím, tam je oheň, tak... Tady to asi nebude, takže je nudy. Ale co tohleto zelený mě furt láká, přitom to není vůbec nic, no vidím už trošku rozmazaně, no, je to nezaostřený teďka, ale to je proto, že... Amanda samozřejmě. Dveře jsou zamčeny, aha, tak kudy teda? Takže tudy ne. Kde pak je alien? Asi se bojí ohně, no jasně, bojí se ohně prostě. Tak. Cože, šplhat? Jo, takhle. Tak to by mě nenapadlo, že ten žebřík je přímo takhle v tom ohni. Nebo jo, napadlo by mě to, ale vlastně nenapadlo mě, že bych mohl skrz ten oheň projít. Mhm. Dobře, dobře. Tak les, Amando, rychle, nedívej se dolů. Ne. Nedívej se dolů. Pokud se bojíš vejšek, tak to není vůbec dobrý nápad se dívat dolů. Ale to asi víš, že jo. Aha, další. Tak počkej, op. Dobrý. Ne, ha? Sakra, ještě že je ten žebřík pevnej. Tak trošku, ale už vypadá, že moc nevydrží. Klid, Amando, já jsem po tom žebříku taky šplhal. Takže klid. Já jsem po tom žebříku šplhal. Já osobně, já přímo, takže unese to mě, unese to i tebe. I když já teda zrovna moc nevážím, ale určitě. Tak jo, co teď? Čeká, hele, lékárničku, jo, to bych si fakt vyrobil, protože jsme tam našli pojivo na té posteli. Tak. Rovnou si ji vrazíme. Nechtějte ani vědět, jak jsem k tomu přišel, že nemám skoro žádný životy. Android, no jo. Teda, ne Android, ten oheň vlastně, jo, to byl ten oheň. Ten mi ubíral trošku, Tak to jo. Co nám to tady trošku rozděluje, nebo ne? Vypadalo to, že jo. Tak, tady doleva tak nic. Další žebří, a kde to vlastně jsme? Jo, to je přímo ta cesta, takže jdeme šplhat dolů. Normálně bych to nešplhal, ale normálně bych to skočil, ale prostě Amanda. Dělej, Amando. Les, lezu. Už jsi byla někdy na vojně, Amando? Tam říkají lezu, furt. Skoro furt říkají lezu, no.
Náboje do revolveru. Dobře. Počkat, to vlastně i jo. Ale je tady alien, já nevím. Po tom ohni tady už asi nebude. Výtah. Takže jdeme radši dovnitř. Hned teď. Mám vůbec jet výtahem? Jo, hele. Six and System. Synthetics. Vrátit se k Taylorové? Dobře, a není tady náhodou někde uložení? Protože už toho mám fakt dost. Není, ach jo. Po tom výtahu tady není uložení. Tak nevadí, jdeme teda průlezem a najít jiný výtah. No, to už zní trošku jednoduše. Protože výtah přece teď se nedá jen tak přehlídnout, že jo? A když to lékárnička, normálně bych si ji nevšiml, když jsem ji předtím sebral. Protože jako moc vidět nešla. Byla velká to jo, ale já jsem si říkal, že ta lékárnička bude velká asi jako krabička od syrek nebo cigaret. Asi tak. Nakonec ne. Teda ne až takhle malou, to ne. To rozhodně ne. Tak. To vlastně jsme to nevím. To zjistíme, až se vlastně nadýcháme čerstvýho vzduchu tam nahoře. No vlastně ani tam ne, protože tam už se nadýchá Petřelec. Tak dejcháme jeho vzduch. No, dobře. Co vůbec tam, jo, to senzor, to nemůžu. Čekat, tak něco vyrobíme. Musím se toho zbavit, já tady něco vyrobit. Tohle můžu, jo. Tak to vyrobíme. Tak. Dobrý, trošku to trvá. Kolikrát to ještě můžu vyrobit? Dvakrát, výborně. Či ta kouřová bomba, jo to je dobrý, jo to zmátne víc než ta sonická bomba bych řekl. Ale nevím, já si úplně jistý nejsem. A tak jako zkoušel jsem to, tak víc na něj fungovala ta kouřová bomba, no. To zabavilo díl než prostě tohle. A jinak zábleskový granát to nevím. Protože to nikdy asi nevyužiju, protože zábleskový granát je něco jako flashbang. Takže něco takovýho. Takže by tam ten vetřelec musel být, aby to na něj působilo. There's a piece missing. I need to fix that. Tohle? Počkat, já si to radši uložím, tam jsou sice lidi, ale... To nevadí. Tak, co pak máme za úkol vůbec? Počkat. Vrať se s lékárnou k Taylorové, ale... Kompresní válec, najde kompresní válec a oprav výtah, počkat. To bude něco tady říkala Amanda, ale já jsem to vůbec nestihl skoro, co říká. Říká, kompresní válec, to je to červený. Jo, a tady to chybí. Aha, takže to bude to červený. Dobře. Tak jo, tady to dneska zapíchneme, dál budeme pokračovat příště. Tak jo. Tak já vám děkuji, že jste video zhlédli, opravdu si toho moc vážím, i když tahle část byla opravdu náročná, fakt už mám dost, takže už bych si radši zase chvilku odpočinul od Alien Isolation, já doufám, že od ostatní části nebudu takhle náročný jako tahleta. Ano, tady jsem občas umíral, tady jsem umíral asi nejvíc za celou tu dobu. Zatím. I když jsem se snažil to udělat prostě tak, aby mě zabil jednou, dvakrát, ale když mě zabil víc jak pětkrát, To je potom takový chabý. Ano. Tak jo, ještě ten paleťák, jak tady je. Paleťák a přitom na tom palety nevezou. Dobře, tohle bych našel taky v Tesku hlavně, ale ne na kosmický lodi, to fakt ne. V Tesku, v Kauflandu, ano, tam jo. Tak jo, tady dneska skončíme, já vám děkuji, že jste video zhlédli, když tak v popisku videa máte odkazy, pokud máte nějaký dotaz, tak dole v popisku máte odkaz na stránku Ask.fm a pokud se mnou chcete zavolat, tak dole v popisu máte na mě Skype, takže jedině tam.
Tak tohle je všechno, doufám, že omluvíte ty faily, který jsem vystřihnul, který tam ani moc vidět nešly, některý teda. A u další části se na vás budu těšit, tak pro příště zase, čau.